A já jsem Ksedo, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na úplně nový prémia, který přišel do hry a to na objekta 274A. AK takový ruského typu 59. Jdeme na to. Jelikož jsou poslední dny nesnesitelná vedra a člověk se potí mnohonásobně víc než normálně, připravil jsem pro vás na mém e-shopu speciální letní 1 plus 1 zdarma akci na návleky na prsty a popsockety. Akce potrvá až do 31. července do půlnoci. Touchgear.cz největší český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Objekt 274A, úplně nový prémiák, který se objevil, nebo respektive, ne který se objevil, na kterýho se objevily bedničky v shopu. Bedničky jsou buďto za goldy, a, nebo samozřejmě za peníze, takže záleží na vás, co je pro vás výhodnější. Co je u těch bedniček rozhodně velká nevýhoda je to, že nebo takhle, třeba například koncept bedničky na koncepta, a bedničky na koncepta v sobě mají čármy, tokeny, které dostanete zaručeně, když otevřete bedničku. Za XY počet těch tokenů máte garantovaný drop. To tady ty bedničky nemají, takže v podstatě se vám může stát, že koupíte třeba 50 bed, a ten tank vám nepadne. Já už jsem se na bedničky vykašlal, poslední bedničky, co jsem kupoval, tak byly na typa 57, na tu japonskou osmičkovou hevinu. Bedničky na tohle objekta jsem ani neskoušel, protože 4% drop chance plus ten tank není pro mě nějak nic ultra zajímavého. takže uh, pravd pardon, pravděpodobně se někdo zeptá, hm, to je kontributorský účet uh, od Wargamingu, kde mám uh, tak nějak všechny tanky právě, abych mohl udělat content. Když už vám typ 50, ne typ 50, objekt 274A padne, tak co to vlastně je za stroj, v čem je, v čem je zajímavý. Máte devítkový dělo, máte devítkový dělo s 310 alfou, 28, 185 APP 240 hitpene. nemáte moc dobrý dpm -ko, právě což ještě znásobený tím, že nemáte úplně dobrou penetraci na standardní munici, to znamená budete nucení v devítkách i docela v osmičkách proti některým tankům budete nu nucený docela hodně goldit, ale máte 7 stupňů deprese, máte docela dobrý chování děla, máte docela dobrou přesnost a myslím si, že tenhle ten tank je jako lepší než typ 52, což je tak, takový stroj, s kterým se ten objekt uh, tak nějak přirozeně porovnává, protože playstyleové i vlastnostma jsou velmi podobný. Co se týče armoru tady toho stroje, tak uh, ten je docela zajímavý, máte docela pěknou turetu, jakože je to je 160 nominálně, ale pěkný úhly, taková ta klasická ruská věž, která se velmi blivě probíjí. Máte kopulky, které jsou ale velmi malé. Velmi, velmi těžko trefitelné, ale jsou to spoty, když jste třeba trošku nad tím tankem, tak do nich není problém ten z párat. Pokud použijete všech, všech 7 stupňů deprese, tak se ale z vaší turety stane docela nepříjemný voříšek, tak nějak pro všechno, co potkáte, pokud nepotkáte nějaký TD, který vás prostě minimálně golem určitě probije. Vrchní plát je tak jako zajímavě zakulacený, trošku mi připomíná vrchní plát, nebo celkově je takový 907 z Budete schopni ocinkat, když budete píkovat nějak bokem, budete přeuhlovávat tady ten vrchní plát. Vidíte, že když píknete nějak šikovně tím bokem, neukážete úplně tady tu část, tak na tom vrchním plátu je autobounce. Ze předu, taky velký úhel uh, při využívání Gun Deprese, obzvlášť, uh, kde ještě pak zvyšujete úhel. Tím pádem nominálně armor je tady ještě lepší. Co je u toho stry zajímavý, máte docela pěkný armor na boku, máte takový trošičku jako V-shape. Um, to znamená, že proti dělům, který nemají zase tak dobrou penetraci, může fungovat i sidescrap do, a do jistý míry docela, docela spolehlivě. A co se týče pohyblivosti tady toho stroje, uh, 55 maximálka je velmi dobrá, 20 je taky hodně v pohodě a. Celkově ten stroj je takový, takový prostě, dá se říct, relativně dobrý univerzální ruský metko. A právě proto možná mě ten tank tolik neoslňuje, protože je to tank, kterých už je v té hře prostě hodně. Není to nic novýho, není to nic, nic záživného. Ale stroj to statisticky není vůbec špatný. Co se vybavení týče, samozřejmě nabiják, vozím tady obě srandy na aim time. Vylepšený moduly, mám tady vylepšený HP, vylepšený armor, asi není úplně špatný choice. Já si myslím, že to je možná i lepší choice než ty HP. Takže si tam hodím ten armor. Uh, toolbox na rychlejší opravy, a samozřejmě optika, akcelerátor a consumable delivery system. Takže tak, uh, co se týče munice, takovýhle setup uh, mám tam oběž rádla, doplněný o velký fuel, abych boostil to DPMko a celkově bojeschopnost toho stroje a plus samozřejmě pohyblivost. No a nesmíme zapomenout na legendárku, která uh, se jmenuje u tohohle stroje Leši. A nevím, kolik stojí, protože na tomhle účtě jsem měl už rovnou odemčenou, ale vypadá nějak takhle zálesácký stroj. Nevím, uh, <laughs> no. Prostě tady ty 3D legendárky, asi to vypadá docela dobře. Uh, asi jsem se už mířil s tím, že že prostě vlastně na ty tanky plácne něco. Prostě něco. Uh, takže tak... Dáme si, dáme si, dvě naživo komentované byty, naživo hraný, naživo komentovaný bitvy s tady tím strojem a uvidíme snad, co bude aspoň trošičku dařit a zkusím vám nějak vysvětlovat, co, proč a jak s tím strojem dělám, abyste mohli použít ty bitvy, které vám ukážu, třeba jako nějaký tutoriál nebo, nebo, prostě nějaký guide, jak ten tank hrát. Já vám tady na sekundičku hodím fullscreen webku, jenom si tady potřebuji něco, něco minimalizovat, co nesmíte vidět. A budeme doufat, že se dostaneme do bitvy teda ještě dneska, což je, bych docela ocenil. A nevím, na tom kontributorském účtu mám pocit, že jsou vždycky ty q time hrozně dlouhý. Hrozně dlouhý. E, nevím, či, nebo to je možná jenom pocit, je to možná jenom smůla na to, že vždycky je málo hráčů ve frontě toho daného týru, ale vždycky, když natáčím na kontributorském účtu, tak čekám minutu, minutu na bitvu, nebo to jsem plácl, ale obecně hrozně dlouho. A teď už teda čekám minutu, aby vás stále... A děkujeme. Tak, parádička. Vůbec teďka nehrajou týry 8. Jak možná víte, pokud koukáte na stream, já hraju v podstatě jenom desítky. Takže je zajímavý vědět tady ty ranky. Koukám enemy T30. 34 rank 30, enjoyer. Tak, využiju ty pohyblivosti a najedu si pravděpodobně někam, někam doleva. Teda doprava, pardon. Jak ten, taky v PBR, vypadá pěkně, vypadá pěkně. Jakože vizuálně vypadá pěkně. Co musí nechat. Tak, 8,7 sekundy, uh, reload na tu 310 alfu, jak už jsem říkal, to DPM-ko. Máte tři, uh, 2100 DPM-ko. Není to moc, není to vůbec moc, ale mohlo by to být i mnohem horší. Tak, tady máme enemy objekty. Na ně píknu bylo docela jako odvážný pík, ale udělám to ještě jednou. Klučina mi ukázala moc boku. Já jsem se tady teďka stakl nepříjemně, naštěstí mě ten proťák bounce nul. No a tady musíme jet. Můj tým tady extrémním způsobem pušuje. Je tady to prostě přejedeme. Je rychlej proces, to dělá dobrý. na to, že máte relativně vysokou alfu na osmičkový metko, tak to dělá dobrý. Přesně máte relativně dobrý gun handling. Uh, a okay, první rána uh, do boku munice. No, takže je ty, tohle potvrzení, že to je opravdu ruský metko. Z těch jsem killshot nevadí, no, uh, ta bitva už je rozhodnutá. Jenom dojedu pro nějaký zbytek damage. No, rozhodnutá, není, není, je to 2-2, není, a OK, OK. Bitva není rozhodnutá, bitva není rozhodnutá. Bitva ani náhodou není rozhodnutá opatrně, mě tady náhodou něco nepíklo. hrozně rád si ještě ukradl jednu ránu do té Isuny. Tak a asi to otočím směr dozadu. Ještě si zkusit dát ránu do toho protiáka. On mi dá, on mi dá. mi dá 500. On mi dal vykřičník, tak to se extrémně nehodilo no, do karet. Extrémně moc. Já teďka musím hrát velmi pasivně. Ten tygra ale jede. Co musím dostat za záda, aniž bych se spotl v ideálním případě. Já se teda spotl, ale tak... Dostal jsem se mu na ty záda. Hm. Co se ho detreknout. A bohužel pravě. Nezabije buď ten tygra nebo ten prot. Tady bohužel jsem se dostal do nepříjemné pozice. No, když se podíváme na ten můj manshaft, tak to teda jako taky nebyla úplně žádná sláva. Ještě by s tím kluci mohli teoreticky něco udělat s tou bitvou. 49, když to nezahraje úplně špatně, tak by mohla zabít toho protáka. Ten Leo, co má za dělo? Já nepoznám, ne, má, má pravděpodobně nízký alfa dělo. No, už jenom podle toho Niku, podle toho, že nemá kamo a asi úplně neočekám od tady toho hráče, že by nějak potahal tu bitvu. No každopádně než jsem umřel, a měl jsem tam nějak třeba 2,5 tisíce damage, nic světobornýho a zároveň nic. No tak tady to bylo úplně jasné, že se stane. Ten kluk nevěděl o světě. No, taky vypne OK low roll. Že by ještě nějaký klač tady předvila ta 49, pravděpodobně ne. Jedeš na open před protáka, který nabíjí 7 sekund, no tak co jiného se asi stane, bohužel. Uh, takže tohle to byla první bitva. Pocitově se ten tank hraje fakt příjemně. Je, je, to prostě ruský metko. Je to prostě ruský metko. Těch 7 stupňů deprese je velmi příjemný. To by jako nadstandard na, na, ruský metko. Když se podíváme na ten tým, tak jako ono prostě, jako tohle je, tohle je prostě, tohle je prostě bída, no. Tohle je velká, velká bída. A dáme ještě jednu bitvu s tím strojem. Doufám, že bude o něco malinko lepší. Tak, to nás už hodilo do instantně, což je fajn. Tak. Pravděpodobně zkusím spotnout uh, nájezd na... ...tu pravou stranu z enemy spawnu. Zahraju mid. Teda tady za to pantera dostal. Do kopce to moc nejde. Ten výkon motoru není úplně nejsilnější, ale ta maximálka těch 55 to trošku kompenzuje. kdy to budu moc rozhulákat z toho kopce. Ale mě rychle se dostanu na pozičku. Tak. Pantera, bohužel pozdě. Teda Bravery. Nevím, proč jsem tam zahlídl Panteru. Tak jsem se. Na rána. Bude tam nějaký TDčko, tamhle bude TDčko. já mám tady teď, teďka dobrou pozici, bohužel když se dívám na minimapu, tak je docela reálná šance, že mě něco píkne zprava a já dostanu hroznou bídu. Teď jsem si teda všiml, že ty APčka lítají velmi pomalu. Velmi pomalu, ten náboj tam letěl tisíc let. Je tank. Mě tam klipovalo, co mají za zásobníka z 220 alfu. škodovku, OK. No, já teďka rotnu na tu, na tu T44, na tu Bravery, bohužel jsem dostal, v jsem dostal. Možná mohl být ten Yacht Tiger, mi dal prostě high roll. Úplně klidně pravděpodobný. Tak. Já pcka už lítaj pěkně rychle, tam už problémy v rychlostí nábojů, určitě není. Těch 7 stupňů deprese je prostě fajn. Na ruský metko. Jsem moc příjemná hraní. Samozřejmě ta přesnost není úplně nejlepší jste viděli, že na větší vzdálenosti to dělo docela stragluje s tím, abyste trefili třeba vanu. Na to už nějaký malý weak Tak TPčko, nevím jestli jsem mu dal blind shot. Nepamatuju si, kolik měl HPček předtím. Hra tudy. Tohle bylo hečko od sučka. Sešel jsem ten výbuch, tohle bylo pravý pro mě hečko od sučka. Mm, na mě najde škodovka, to je blbý. Tohle je blbý, hoši. Tohle je blbý. Jo, takhle, aha. Jo. Hm, tak to je GG. Tak to je bohužel GG. To je bohužel GG. To jsem trounul tady tu, tu. To. to jsem bohužel trounul. Já jsem tady hrál sám, tak nějak jsem doufal, že třeba enemy tým by mohl zrotovat za těma našima někam. Bohužel si pro mě dojeli dva, tohle byl špatný decision making z mojí strany. Na druhou stranu, tady ten Panther 2 mi mohl jít pomoct. Ten tady hraje celou hru, spoza tohohle kamínku. O tom Emilovi. tom Emilovi, jak bys smet. No. Asi nebudem dokukát tady tu bitvu. Byl to prostě trou, nebudem tady tři minuty ještě koukat, jak se to naši snaží vyhrát. Takže tohle by to byl teda objekt 284A. Um, Nějaký finální zhodnocení, ten stroj je zajímavý. je to rozhodně já nevím, uh, teď když koukám na ty poslední uh, prémiáky, který přidali uh, na ty metka, jako oni nepřidávali poslední dobu moc, moc medek a s lancenem ten, se ten stroj úplně porovnávat nedá ale když ho porovnám třeba s nějakýma už jinýma prémiákama, který v týře jsou například typ 59 nebo 54 model 1 nebo T4400, tak je ten objekt fakt docela dobrý stroj, příjemný na hraní a uh, předpokládám, že v třeba v četě dvou by to mohlo fakt jako simulovat třeba desítkou četu nějakých třeba šed dvojek nebo něčeho takového. Um, až ten stroj bude za goldy, a ne v bedničkách, tak by ho asi doporučil koupit. A pravděpodobně ho pak koupím i já na jeden ze svých účtů, ať se můžu zahrát. Um, takže tak, tohle by byl teda objekt. Uh, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Můžete mi do komentářů napsat, jestli vám padlo a pokud jo, tak na kolikátou bednu. Uh, pokud vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať uh, neminete žádný další videjko anebo stream. No a vy, co koukáte na stream, tak my pokračujeme a vy, co jste koukali jenom videjko, tak Moc krát a vidíme se někdy příště. Díky moc a se tím ahoj.